už tu je hodně víc šero než normálně, když je bez zatmění. Slunce už svítí docela slabě. Odchází. Tak, už zatmění pomalu končí. Už je krásně vidět, že ten měsíc už odchází. Tak to už je všechno. Zatmění slunce končí.
Tak takhle probíhalo dneska částečné zatmění slunce. Pro televizi Prima, Vžek Vratislav.